Florian, hvězdárny žebrák, pro vás má jednu velmi zajímavou zprávu. Zejména díky němu máme planetku. To jsme si takhle na hvězdárně žebrák jednou z kolegy řekli, že bychom také jako správní astronomové měli pojmenovat nějaký nebeský objekt. A hvězdáři obvykle pojmenovávají malá tělesa sluneční soustavy, jako jsou třeba komety anebo planetky. Komety se obvykle pojmenovávají podle objevitele, který kometu nalezl a objevil. Planetky, tam už je to trochu pestřejší, tam se pojmenovávají podle geografických míst, podle historických událostí, podle význačných osobností. Takže to nám přišlo jako velice zajímavé a ta volba byla poměrně jasná, protože já jsem dříve pracoval v oddělení meziplanetární hmoty Astronomického ústavu Akademie věd, kde se mimo jiné planetky a komety objevují. A takže bylo celkem na snadě, že necháme pojmenovat planetku. A jak ji necháme pojmenovat, tak to bylo taky velice logické, po městě žebrák. Tedy oslovil jsem u své bývalé kolegy Lenku Kotkovou a Petra Pravce, kteří pracují v oddělení meziplanetární hmoty a zabývají se právě planetkami, jestli by nám některou ze svých planetek nedarovali právě proto, abychom mohli navrhnout její pojmenování. Díky jejich vstřícnosti nám byla přidělena planetka číslo pod katalogovým číslem 131181, kterou jsme navrhli pojmenovat po městě žebrák. On to je takový docela zdlouhavý proces, protože objevitel musí planetku nejdříve navrhnout její pojmenování navrhnout pracovní skupině pro nomenklaturu malých těles sluneční soustavy při Mezinárodní astronomické unii. Ten proces trvá schvalovací asi zhruba rok. A my jsme teďka zjistili vlastně nedávno, že v Minor Planet Circulars opravdu je nová planetka a je tam planetka 131181 žebrák, což nás velice potěšilo. A tato planetka bude vlastně takovým naším dárkem pro město žebrák, které letos slaví 625 let od povýšení na komorní královské město Václavem IV. Takže jednak k tomuto výročí, jednak také proto, že město žebrák si myslím, že si takovou čest velice zaslouží i proto, že nás podporuje hvězdárnu žebrák, co by zdejší středisko mimo školního vzdělávání. Takže milí příznivci hvězdárny žebrák, po dlouhém čase má Česká republika opět svou novou planetku českými kořeny, jmenuje se 131181, což je katalogové číslo, žebrák. S touto událostí se bude pojit několik dalších akcí a to od těch se dozvíte v dalších dílech našeho videoseriálu V září hvězd.